Nové telefony představilo Sony i TCL. A nás tak dneska čeká vážně hodně specifikací. Ale ty Xperia vážně stojí za to. Vítejte u M -News. Partnerem pořadu je mobil pohotovost, která nabízí doručení do jedné hodiny. Sony představilo hned tři nové telefony, tak se nebudeme zdržovat a pojďme rovnou na to. Vrcholem nabídky bude Xperia 1 Mark 3, která má výbavu hodnou těch nejlepších vlajkových lodí. Za zmínku však rozhodně stojí 6,5 palcový 4K OLED display se 120 Hz obnovovací frekvencí. A vedle běžných fotoaparátů, které se chlubí bleskovým ostřením, tu máme teleobjektiv jenž je duální a zvládne přepínat mezi ohniskovou vzdáleností 70 respektive 105 mm. A samozřejmě se nemusíte bát ani o výkon díky Snapdragonu 888 12 GB ramce a úložišti o kapacitě 256 GB. Xperia 5 Mark III má o něco menší 6,1 palcový displej, tentokrát pouze s Full HD rozlišením a vystačí si s pamětí 8 lomeno 128 GB. A pokud jste staromilci, Sony vás potěší podporou paměťových karet a přítomností 3,5 mm jacku pro sluchátka. Ceny zatím bohužel neznáme, i když určitě budou vysoké a bohužel telefony se tu objeví až někdy v létě. A rovněž tři nové telefony představilo taky TCL, kdy vrcholem bude TCL 20 Pro. 5G, který má Snapdragon 720G, což už je taková klasika střední třídy, ale důležitý tu bude především Full HD AMOLED display s vysokým jasem a podporou HDR. Na zadní straně jsou čtyři fotáky, mezi kterými potěší Sony IMX s optickou stabilizací. Telefon je již dostupný za 14,500 korun. A do nižší střední třídy zamíří modely TCL20L a TCL20SE, které nabízí rovněž hezké displeje a slušnou výbavu, která se v konkurenci jen tak nestratí. Více se o nich dozvíte v našem článku, tam na Ičku. Úspěch Clubhouse chce napodobit kde kdo. Nejrychlejší odpověď si však pravděpodobně připravil Facebook se svojí službou Hotline, která je nyní ve fázi testování. Nejde však o přímou kopii. Facebook od konkurenta převzal především princip místností, ve kterých je vždy jeden člověk mluvčím a může si přizvat jednoho hosta. Ostatní mohou pokládat dotazy, a to nejenom audionahrávku, ale i textově. A dokonce v této službě bude možné využívat i kameru. Samsung by vážená přesvědčil uživatele iPhoneu, že jeho Galaxy telefony skutečně stojí za zvážení a pomoci mu v tom má nová webová aplikace iTest, která po spuštění imituje jeho operační systém, který si tak uživatelé na iPhoneu můžou sami vyzkoušet. Je ale škoda, že stránka nefunguje na ostatních Androidech. Kdo ví, koho by tím Samsung zvládl přesvědčit? Říkal jsem, že Sony představilo 3 Xperia a nakonec se mluvil jenom o dvou, co? Hm? Sony ještě totiž představilo Xperia 10 Mark 3, která je rovněž zajímavá, má podporu 5G, má větší baterii a velmi slušný výkon a pokud se o ní budete chtít dozvědět víc, což byste určitě měli, tak budete muset skočit na mobilenet.cz, protože mně se to sem už prostě nevešlo. Od minulého týdne jsme vydali hned několik nových recenzí, ze kterých stojí za zmínku třeba Realme 8 Pro anebo jejich chytré hodinky. Na to se určitě podívejte. No a já se na vás budu těšit zase za týden.